Už to nahrál. Ty chvilku nechám tu čepici, nic se zahřeju. Tady fakt foukal jako brutální. To bylo jak na větrný to. Tetra, kdyby tady lítal pěkně a pouštěl by se tady hezky, jak je tady nízká ta travička. Přírodní památka. Hodcové skalky se vzácnou květenou. To jo, my jsme taky 740 metrů nad mořem. Hola. To je hezká procházka. Co vlastně ty skalky? S novým vlakem bys to neudělal. Ale to bylo jenom, že jsem na Štěrk a on to po něm měl smykat. To je takhle pěkný. Tam jsou takový skály, to je hezký a tam jsou cestičky, viděl jsi to? Neviděl. Tam jsme se měli podívat. Já jsem začal, ale vidíš, že to nejde. Dneska ne, tam umrznem. Je. Jsou i tady kopy, hele. Tam umrznem, jsem na to. No, ale tam my jsme zapadli. A když tam bude vítr. Už se to podbořilo. A pokole. Jako někdy se tam ten vítr. Tam nic nekvete, když tam pokvete, tak je kvítací. A tady jsme asi už jednou vyjeli, ne? Tady má, tady máš ty ne? Jak jsme říkali, ten cíl, že jsou tady nějaké ty památeční zóny. To jsou o kousek na Ježišti. A tady to teda mi moc pěkný. Ne, ne. Tady bych to dala se srovnala i s Božákem a tak. Máš podstavku. Tady máš cyklotrasu. Tam je ta minerálka dolů, to ukazuje. Na té cyklo tam nejezdí. Já vím, že tam není zákaz, ale... My jsme se tam měli pak kde otočit, nebo to. Je dobrý, že tam mají tu značku, že si tam můžeš dotočit vodu, ne? Thank you.
jako to, ale je to mobil, ne? Můžeš to převést, když jsteš pryč. Jsme to boří. Tak tohle jsou nejlepší silnice. Hej, já vidím úplně jako jen dolů, pánu. Stromy jsou, koukej, my koukáme na špičky, jo? Já, stromy. Já stromy. Ti říkám, že to je super. Jsme jeli asi s dvojkou. Tady. Aha, večer, v noci pátek se to. Když jsme jí koupili, tak jsme jeli trima. Jeli zpátky tak dva roky. Půjdeme tamhle. Tři, ale ty se dá asi odbočit. Doleva a doprava. Takže... Tam pojedeme. Já si myslím, že ten průjezd právě pod kde jsme pak odbočovali. Teď tam dole jelo auto doprava, ale tam je ukazatel dole. Myslíš? Jo, já jsem ho viděl. Ale tady máš tamhle. Ne, tamhle. Jo, vidím. Lázně 18 km, Bečov 11, Michov 1. Kam teda? Nevím. Řekni jednu nějakou. Tady už je okres Karp. Je dálka teda, ale... Že jsem si vzala ty doklady. Zbrali to pečat, to jsme přijížděli do toho hezky. To
nám to tak vyjde. Všechny cesty vedou do pramenů. Nejchudší vesnice v České republice, všechny cesty tam vedou. A to je ta vesnice, jak tam dělali? Tak je nejvíc zadlužená v celé České republiky. Má ty miliony vendů. A byť se teď nějak něčím si teď odlužili. Není přeci vůbec nespláceli ten dluh a jenom ty dluhy. Tam něco vyhodovali, já nevím, něco tam bylo. Co se tam přijelo. Taky si to žádný. Do okta, ale teď to tam okta, já jsem vždycky tam. Tak oblastí tě to tam. Jo, jo. Já si myslím, že tam něco prudí. Jo, jo. Už se asi přijde šel. Kozi a ovce! Na ten balčík ty malý pásky, ne? Balčíky.
Tak to je to.
doprava nebo doleva? Klukovice jsou doleva. Znamená, že Klukovice jsou tam, tam nemůže být. Jsme jeli zase na druhou stranu. Tam. Musíme tam. Prava uvidíme se. Tak to! Tady úplně. Jo, baby. Já už vím, proč má ten pan traktor. Osa, počka. Počkej, ale to my jedeme po hlavní. Kurva, krát. Ty je hustý. Já chci vidět tu vedlejší. Kolik budem couvat pak? Pojď co vás. Pámo, bojím. Tak po sedmě, po radě. Krakonoš! Tak jedem, no. Jedem na Krakonoše? Já nevím, jdem není to slepý. Teď musím mám vyzvat, jestli to koho? Tam byla paní na zahradě. No, to je rybník. Takže to začne být teď dobrá. A tam to mě pěkný vidělstvo. Jo. Já chtěl bych se o to starat. No, ta paní se kala trápu, možná jim hrabala. Jenom ten rybník udržela, ne? Čistý. Běhal tam štěk. Na tý zahradě. Zahradal tady někde štěka. Ty si ho pohladně ten je tvůj. To bude bude, když jsi žral. Tohle vede na konec světa, já to vidím. Ne, na ty do Krakonoš. Krakonoš, to je tam, jak je toho Bohemian Park, ne? Hlavně 2 kilometry. Kamery. Už máme kilometra půl za sebou. A já půjdu. Protože my jedeme 40, je 3x, že to tady bývá. A tamhle to vypadá, že už jsou nějaký domy. To bude všechno. Jo, jo. Mají schválně, aby tady nejezdili auta, víš, aby ty lidi odradili. Tak a jsme na Krakonoši, tady jede barák, to konec. Tři srnky, Krakonoš. Otočit. Tři srnky. A Krakonoš. No, je to asi ono. Teď tam jezdí ten vláček. Yes. Šíne ty těma. Ne, nebo rola. Víš, tak je Bohemian Park. Tam smaky dlouho. Miniatury. Hm? Byla ta výstava těch Amerik přece. Yes. Tak jsme tady přelitej ze spoda. Yeah.
Takže zase zastavíme zpátky na tu silnici. Věřit tomu, co byste. Tak, za 400 metrů. Ale. Pojďte do levy. Pojďte do levy. Zeměsměrka. Ale já jsem to celou. Ale ne, když stojí auta na druhé straně, proto se tam. Co se to dá takhle vyměřit? Pojďte do levy.
bal za šívárnu, no, kdyby to tam schoval na kras. Na možná jsem neměl rád. Stal za piču. A tady dolů. Když jsi sjel tady dolů, tak jsi zůstal a stál. Tam si bal za šutla. Kdyby ti neřešil. Čas.